Zdravím všechny moje lidi, vítám vás u dalšího podcastu, tentokrát jsem už si musel přivstat a udělat ho ráno, protože já na to prostě za boha přes den nemám čas, takže je ráno a já tady místo s paní Šašku s podcastem, ale mě to nevadí, protože mi to dělá radost, protože vám to dělá radost, takže jdeme se na to vrhnout. Jo, a ještě než to Marcela úplně rozjede, chtěl jsem ti říct, o čem se budeme bavit. Budeme se bavit o modálních slovesech a sice určitých specifikách, které dělají lidem hodně problém, když dojde na modální slovesa. Pojď Marcela, pojď. Naučím tě první slovíčko, protože tenhle song je hotový eargasm. Eargasm je něco jako orgasm, ale jako ušní, jo? Prostě jako když budeš poslouchat tu pravou superstar. No, tak co ty modální slovesa? V první řadě bychom si měli říct, co to vlastně modální vůbec slovesa jsou. V češtině se někde říká způsobová slovesa, což už by nám možná mohlo víc napovědět. V podstatě oni určují způsob toho hlavního slovesa, který následuje. Například je hrozně velký rozdíl mezi tím, jestli řeknu, že musím si prdnout, anebo nesmím si prdnout. Jo? To je v podstatě opak. Čili ono mi určitým způsobem jako zabarvuje to hlavní sloveso. Za mě máš krásnou energii. Zase po dlouhé době jsem zažil to, že prostě někdo přišel a dává mi ten song přímo mě. Cítím, že jsem tady prostě s tebou. Díky moc, Bene, díky. Jsem hrozně rád za to, že to takhle vnímáš. Já to cítím podobně a pojďme už se teďka vrhnout konečně na ty základní pravidla, které se modálních sloves týkají. Bude to pár gramatických vlastností a potom se od nich odpíchneme k těm častým chybám, OK? Za prvé, nezapomínej na to, že modální slovesa jsou vždycky ve stejném tvaru, což znamená I can, you can, he can, we can, she can, you can, they can, jo. Vždycky tam bude stejný tvar toho modálního slovesa. Těch modálních sloves je víc, vy znáte ty nejznámější must, can, should, mustn't, needn't a tak dále. Od toho tady nejsme, to můžete hledat na Google, já bych chtěl jít trošku do těch složitějších věcí, jo. Druhá věc, nezapomínej na to, že modální slovesa jsou dosti omezený. Velmi často mají tvar jenom přítomného času. Například sloveso must, to už jsem kdysi říkal v jednom videu, nemůžeš ho použít třeba v minulém čase, v průběhu nebo v budoucím čase. A od toho máš opisy. Jo? Ty potom často používáš takový sloveso, který má stejný význam jako to modální. Například have to a must, dejme tomu, i když tam o tom stejným významu to je složitější. Od toho se koukni na video, který jsem nahrál přímo na tohle téma, must a have to, najdeš ho na YouTube. A ten opis ty vlastně můžeš použít v jiných časech, například I will have to, ne I will must, protože to je prostě špatně, protože must je modální sloveso, který je omezený a nemůžeš ho používat v jiných časech, OK? To nebudeme moc rozoberat. Pro mě jedný slovo hrozné. Třetí věc, ty nesmíš zapomínat na to, že po modálním slovesu následuje sloveso v základním tvaru. Čili zdravím Míšu, moji studentku, která vždycky říká třeba he can plays, jo, nebo he can drinks, protože je to jako třetí osoba a má chuť tam dát to esko, za což jí chválím. Chválím tě, Míšo, ale ne po modálním slovesu, jo. Po modálním slovesu následuje vždycky to významové sloveso v základním tvaru, čili. Teď jsem si vlastně uvědomil, že to je stejný jako v češtině, že jo? Taky řekneš musím jít, I must go, a to jít je v základním tvaru, a ať už řekneš on musí jít, my musíme jít, vy musíte jít, tak to jít bude vždycky stejný, jo? Takže nezapomínej na to, že po třetí osobě v jednotném čísle, kde normálně bývá esko, tak bývá za modálním slovesem sloveso v základním tvaru. Doufám, že to je jasný. He can swim, a ne he can swims. Zamýšľam sa nad tým, že tí súťažiaci, ktorí vypadli v predovších kolách, že v čom sú horší. To je všetko, čo k tomu poviem. Patiku, děkuju za zpětnou vazbu, vážím si toho, nejsem si jistý, jak na to reagovat, pokusím se tě nesklamat teďka v příštích chvílích, v příštích minutách, z toho důvodu bych asi přeskočil tu nudu, to rozdělení těch modálních sloves na primární a sekundární,
takový ty nudné věci, jako přehled jejich a tak dál, to bychom mohli se na to teda vyprdnout, abych tě potěšil, aby ses tady u toho nenudil. Já se nevyjadrujem, já jsem si kreslil, já nevím, co se dělo. Takže se nevyjadrujem, Gabina, tak se páči. Počkej, dobře, jdeme do praxe, jo. Daj mi ještě jednu šancu. První záležitost, kterou jsem s váma chtěl probrat, je sloveso may, popřípadě sloveso might. Ono je specifický, ty ho možná znáš, to may, na začátku jako zdvořilou otázku, jakože may I go to the toilet, smím si dojít na záchod, ale to teďka tady nechci probírat. Chci probírat may a might jako možná. To je hrozně zajímavý, jo? Aspoň teda pro mě, nevím jak pro Rytmuse. V češtině to překládáme pomocí částice, jako možná to tak bude, a oni to překládají pomocí slovesa, jo. A všiml jsem si, že to je pro Čechy hrozně jako složitý to nějak jako překroutit z jednoho jazyka do druhého, právě v těchto situacích, kdy překládáš ne doslova. Protože to není tak, že vezmeš jedno slovo po druhém a zotáčíš ho prostě do té angličtiny, ale v tomhle případě tady máš v češtině částici a v angličtině máš modální sloveso. Možná. Proč to hovoríš jak z hajzla, keby si seděl na hajzli, rozumíš? Jaj. A neboj se, dáme příklady, samozřejmě. Hele, podívej se. He may be gay. Dobrý den. No. Mám pocit, že bude s vámi. A keď nie, tak ho pan nemá, rozpláčem se. Tak nám pojď něčeho sebe. Gay. To do češtiny přeložíš pomocí toho slovíčka možná, který není sloveso, jo? Čili, on je možná teplej, nebo dejme tomu. I may not be able to make it. Možná to nestihnu. OK? Dává ti to smysl? Zkusíme si schválně dát ještě nějaký příklady. Já ti to řeknu teďka česky a ty si zkusíš udělat překlad a já ti hned řeknu, jak to je správně. Co třeba, možná se nám to nebude líbit nebo nelíbí. Ježíš. We may not like it. Přesně tak, pomocí toho slovesa možná. Pokud jsi to řekl blbě, pro ten případ ti dám ještě jeden příklad. OK? Možná je u babičky. Ježíš, odpadl by som. She may be, jo, s mezerou, protože to není maybe jako možná, to znáš určitě, ale may be at her grandmother's. Možná je u babičky. Tak doufám, že tohle je jasný. A teďka ještě jedna drobnost. Na začátku jsem říkal, že se koukneme na slovesa may a might. Jaký je mezi nima rozdíl? Hele, názory se občas různí, nicméně já si troufnu říct, že might je něco jako may, ale je to jako menší pravděpodobnost. Vždycky, když to vysvětluju studentům, tak říkám, may je 30%, might je 5 a míň. Jo, jakože to je hodně malá šance. Třeba si dáme ten první příklad, jak jsem říkal, že vidíš týpka na ulici, říkáš si, ten je možná teplej. He may be gay. Nic proti teploušům, samozřejmě. Ježíš. Teď si ani nejsem jistý, jestli dneska se může říkat slovo teplouš, ale opravdu to nemyslím špatně. Jo, jdeme na to. This guy may be gay. A tvůj kamarád ti bude oponovat a řekne, no, he's not gay. A já řeknu, no, ale jako možná by mohl být. He might be. Jo, takže je to jako malá šance třeba. I might win the lottery today. A díky osmému sloupci si připíše na svůj bankovní účet přes 6 Takže korun. Dalo by se říct, že pokud je šance mizivá na něco, že se možná stane nebo nestane, tak použiješ might a ne may. Ještě bych rád dodal, že jsem předtím uváděl příklady, které často byly se slovesem be, ale může se to používat se všema slovesama, jo? Třeba I may have forgotten. To je modální sloveso jako minulý, jo? Že se tam dá to have a vytvoří se příčestí minulý od toho slovesa. Jo? I may have forgotten třeba, nebo I may forget, když by to bylo v přítomném čase. For example, he may forget the lyrics to this song. Kdyby bylo něco, co se ti dá, zněst. No. To bychom pomalu měli tu první věc a jdeme se vrhnout dál. Já už jsem tohle, jak jsem říkal, kdysi rozebíral v jednom videu. Nicméně považuji to za tak důležitý a tak často se mě na to lidi ptají, že bych to chtěl mrsknout i sem do podcastu. Takže must a have to. A jaký je mezi nima rozdíl? Není to až tak složitý. Já bych ti to vysvětlil takhle. Rozdíl je dvojí, jo. Jednak významový a jednak gramatický. Jak už jsem říkal předtím, tak ty modální slovesa, což je právě to must, tak ty jsou hodně omezený. Takže ty jednak gramaticky v určitých situacích nemůžeš použít muset jako must,
protože třeba mluvíš v budoucnosti nebo v minulosti. Tam použiješ have to místo must vždycky. No a pak je druhý rozdíl, který je významový. A to je ten, že must je něco, co ti ukládá povinnost, co ti dává nějaký příkaz. Například, pokud půjdeš na vojnu, tvůj šéf ti řekne you must get a haircut, jo? Ten tvůj senior admirál, tam tvůj vedoucí na vojně. Ale ty pak přijdeš domů a řekneš oh my goodness, I have to get a haircut. Čili have to spíš tu povinnost oznamuje, než že by ji udělovalo. Doufám, že to chápeš. Není to až tak složitý. Působíš výborně. Ty jsi už jenom přišel a já jsem měl úsměv na tváři. Díky moc, Matěj Rupert. Mě by zajímalo, kolik by měl Matěj Rupert peněz, kdyby dostal 5 korunů za every time, když mu někdo řekne Matěj Rupert, co si uprt, nebo tenhle ten vtip s tím uprdnutím. Podle mě to chudák musel slyšet už tak bambilionkrát, protože mě to pokaždý napadne, když slyším jeho jméno. Nic, hele, nebudu odbíhat od tématu, už jsme na 11. minutě, jdeme dál, přátelé. Ale mě ty bavíš jako produkt. Další důležitá věc, která se týká toho must, je to, že musíš myslet na to, že pokud z toho chceš udělat zápor a přidáš tomu not, must not nebo mustn't, tak to neznamená, že nemusíš, ale naopak, že nesmíš. Je to udělení příkazu, že něco nesmí být. Jo? Pokud chceš říct nemusím, musíš opět vždycky použít don't have to nebo doesn't have to. Ale mně se to prostě líbilo, jsem se bavil. No a do třetice všeho dobrého a zlého z věcí, co se hodně pletou, zrekapitulujeme si 3 slovesa modální, který mám pocit, že jsou zároveň bermudský trojúhelník a zároveň jakýsi začarovaný kruh, protože já tomu nerozumím, ale strašně se motaj. A mám tušení, že to je proto, že netrénujete. Je to jenom o tom to drillovat. Takže 3 slovesa. Would, should, could. Jdem na ně. Začneme slovesem should. Should dává nějakou radu, že bys měl něco udělat. Zatím modálním slovesem klasicky musí být hlavní významový sloveso. Například you should definitely see a doctor about that rash. Měl bys si určitě zajít za doktorem ohledně té nechutné vyrážky na tvém zadku třeba. Okay? Takže should dáváš radu. Měl bys, neměl bys. Dále could má 2 možný významy. Buď je to minulý čas od slovesa can, jakože mohl jsem nebo uměl jsem, anebo mohl bych. A to je ten podmiňovací způsob, jo? I could help you, but I won't. Mohl bych ti pomoct, ale neudělám to, lebo som hajzl. Dobrý? A třetí sloveso, sakra, ujel mi hlas. A třetí sloveso je sloveso would, kterýmu já říkám knedlíkový sloveso. Víš, knedlíky jsou moc fajn, ale bez vomáčky ti budou úplně k ničemu. Čili would je jenom takový knedlík, který tvoří podmiňovací způsob a přidává ho k tomu samotnému slovesu. Dám ti hnedka příklad. I would kill for a beer. Já bych zabil za pivo. Nebo I would prefer to stay at home. Dal bych přednost tomu zůstat doma. No, takže would samo o sobě neznamená nic, jenom bych. Jo? Takže já bych byl, I would be honored. Byl bych poctěn třeba. Tyhle ty 3 slovesa se pletou všem, ale jak říkám, stačí to trénovat, kamarádi, OK? Tak přátelé, to by mohlo pomalu, ale jistě být všechno. Nevím, co na to řekne porota. Okrem toho, že jsem se nudil, tak ma napadly hned také slovíčka, že estrada, multitalent show, Disneyland, Legoland, Mumuland. OK, já na tom ještě do příště zamakám. Mějte se, přátelé, zdár.